si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o strojvůdci tělem i duší se skvělým Jaroslavem Marvanem. Filmový příběh ze života dělnické mládeže. Nebo drama o obětavém boji lékaře za záchranu života malého chlapce. Železný dědek, Most na tu stranu a Cena medu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.